lidi, tohle je úplně první video z Vertigo Racing. A jsem tady s Lukim. Čus. A musím jet 13 kg. Ne, 13 kg, no to nedám. To je divný. Co? Tohle. No tam ani nezatáčíš, víš, to tě zatáčí samo. Musíš ubírat a když neubereš, tak koukej, co se ti stane. Hele, mám pořád plyn, jo? Koukej. Tady se ti ubírají životy. No, zase život. A vyletíš. A to ne, no. Vidíš? A už jsem vyletěl. No. A teď mám jiný auto. Ty křáp. S tím autem mi to vůbec nejde. A ukážu úplně první auto. To je tohle. Ne, barvu mi neměň. Co? To je druhý, tohle je rychlý jako něco, kámo. Počkej, já to zkusím to snímat si. Jo, kámo, ale dejte, no, kámo, dejte. No, klidně tohle. Tím Jo. dáváš plyn a... No a tímhle ti brzdíš. Máčkni na to. To je strašně rychlý, že jo? Tady klidně i 300 by jsem z toho vymáč. Tak jedem, jeď, ty křápe. Ne, Volkswagen Brouk, ježiši. Au. To je starodávný auto. Tak jeď. Už jsem někdo málo vidí. To Brouka. Tak jeď. To nejede. Au. Ale jede. Já bych ti to ukázal. Máš jenom 14,4. Já Je to po vyjel. tobě. Ty Jsi to vyjel, jo. Tak. To je srágora tohle auto. A zkusím to s tím. No, takže nemám. No. První kolo mám s tím autem. Druhý kolo mám. Třetí kolo mám. A čtvrtý kolo nemám. Ani pátý auto stojí 14 kol. Teda 14 000. 10 km, tak to ujedu s tou srágorou. Jeď! Kamo, ty drž plyn, já budu brzdit. Kámo, co děláš? Kámo, to musíš, než to ukážu. Jedem! A to teda jede 200, what the fuck? What? Fuck? To není rychlost. No ale jak to, že ten Volkswagen Brouk nejede ani 200 a je to tak rychle. A tahle dodávka srágorová, ta vůbec nejede. To jede 205. A vůbec to nejede, to pomalý jak něco. Budeš se střídat. Jo, po 8 kolech. No, těžko. Ještě 6 toho vymáčknu, i 300 klidně. Ne, 300 to kecám. Ani s tím Mini Cooperem by jsem to nedal. Teda Mini Cooper, ty vole. Kámo! Davaj. Ty vogo! Milimetry. Jdi dál, prostě nic. Teď teda jedem, křápe, jeď. Já to úplně zastavil. V jednom kole se budeme střídat. No jo. Oh yeah. Tak jeď. Kamo, no. Oh, málem. A můžeš tam dávat i zpátečku. Ale já jsem ji jednou dal, já jsem se takhle zabil 100krát, když jsem ji dal. 66 životů máš, toho životů. 56. Za chvíli bude 46. Pokud to nenadá. 51. Životů, no. Jau. Kamu ty si dál než já? To vůbec nehraješ, protože ani nevíš, jak se to jmenuje. Já to... Kousíček. Já to obratil. Já dal více než ty. Jo, alebo milimetr. Borec! Tak koukej na mě, jo, že tě předjedu. Moje největší kilometr je 10 kiláků. A 694 to.
Kámo, já to úplně obrátil. Ten A jump. pojď! Na tohle video se budu koukat a dám tomu určitě like. Určitě koment. Napíšu tam komentář, viď? Že ten, co to hrál s tebou, je borec Luky větší Kořán. než ty. Který se jmenuje Luky Kořán a ještě to k tomu píše. Já vím, kde jsi se zabil. Tady jsi se někde zabil. Tady v té zatáčce. Za tou zatáčkou a Lído. tady jsem to, ne, Už jak dávno byla tam. někdy, no, tady jsem to vyrazil, tady jsem to nějak poslal, no. Ne, už dál si to pokakal. Počkej, zkus to, teď to rozjet v největší rychlosti. No, Jak no. skočíš? No, Kam no. skočíš? Skočím na zem prostě, No skočím úplně dolů. ale z té skály, do jaký prostě dálky? No do malý. Bohužel. Funguj. No, teď tam dal ještě komplet. Snad pokakal, ne? Zase nauč se ovládat s telefonem. No, já jsem 2 kilometry, no, ty. To je taky moje auto. Docela pomalý. Právě. 16 kiláků, kámo, musíš ujet. Víš, kolik to je? Jedem. Jau. No to on nosí, ty se po něm obránil, kámo. Kolik z toho vymáčkneš? 187. To není moc. Au. A 51 životů, co? Že, jak jsi to udělal, kámo? Hej, víš, co se mi v téhle hře povedlo? Normálně já jsem hodil salto úplně. Kámo, já jsem se úplně, jsem byl lítal, a pak jsem se normálně převrátil na kola. No to byl fakt hustý, ale co jsem právě natáčel video, ale to se mi nepovedlo. Tak je smůla. No, ty nebudáš. Oh yeah. Cože? Úplně na druhou stranu, kámo. Ty jsem to úplně přeskočila. Jo, já jsem nejlepší. Ten strom, jak jsem to úplně nadval. Nejmíň je asi 12 kiláků, takže já jdu na první trať a 12 kiláků musím dát. A můj rekord je 10 kiláků. Tím jsem asi jezdí nejvíc. Nejlíp? Nejvíc. No, mě taky. Je. To jsem moc dobrý jumpy. Slabý. Pokud to Co? rovnou zkazí, no co? Hned na začátku. Máš štěstí. Musím dát 20 kol ještě, až ne, Vezmu tohle do žaláka. mám 14 kol. Tohle. Jdem. No ale s nimi nevydělává škola. Já potřebuju ještě 6 kol. Tam No, to je úplně na hovno auto. Já vím, to je hrozný auto. A to bylo zelený, jo, já jsem se dobře dělal. No to si děláš. Co to bylo, kámo? What? Fuck. Tohle byl úplně retardovaný. Jo, hej, Lukáš jsme byli hopsári, tak normálně. Já jsem tam, vole, vybuzeroval nějakou holku. Ona neuměla jezdit, ne? A já takový. Jsem mi tam pořád buzeroval a prostě. Ona potom mě, jsem jí tam pořád nadával. A pak ona zase nabůrala, Vena mi řekl, ať jedu za ní. Tak ona, když do zatáčky, ona zase nabůrala a jsem jí zase nadával. A ona takový, já se na to vyseru. A netušila běžet tátovi říct. Cože jsi jí nadával? Takový, ne, já už nevím, bro říkal, ona neumí jezdit, co tohle za řidič, nebo co tohle za řidiče, nebo co jsem to. Nikdy nebudu, ty asi nebudeš řidička nikdy.
No, nebude. Jako já jsem ji tam tak seřval, Vidíš, že tam Až- je ten strom. až normálně málem brečela. A S tím se nevytahuj moc. proč? Před videem. S tím nevytahuju. Takže jo. 4 kilometry, no, ještě hodně kilometrů. To jsme nabourat. Jo, poser to, co nejvíc můžu. Tohle auto bez nebrzdí tady napřed. To je, s ním se mi jezdí nejvíc. Nejlíp teda. No, mě ne. Tam mě taky, ale kdyby to mělo lepší brzdy, já to musím vytunit brzdy. Čemu? Když to se ti zasekne. Je právě ho dobrý, že tam je. Ne, není, jak to, já to potom pokakám. 6 kiláků, jo, ještě 6 kilometrů, ale je to v pohodě. Narvi to. Nenarvu to, nikdy v životě už. Brzdy! Protože se strašně bojíš. Jako 7 kiláků si to taky zkus, z 12 kilometrů. Pak ještě, když budu mít 15 kol, tak Když to posereš, tak to bude nejlepší. budu mít 15 kol, no. A pak třeba ještě 5 kol. Ale Není drift. no, potřebuji 9, pak 10, ještě 2 kiláky. Rozjeď to. Já si jedu na max. Což to nejde, toho Srágora. No, za chvíli mi dochází benzín. Já musím chvápnout. Dochází benzín! Ne. Tam ani nedojedu snad. Oh yeah. 10. To bude 11. Rozjeď to. Nemůžu tady v těch zatáčkách, jo. Je po mně! Naštěstí ne. Jeď! Jo. Ještě 1 kilometr! Právě počkej! Dávaj. 11 km a 657! No na srdce to. Ulevíš si. Ne! Já takovou práci. Já nevím. Ne, přijď. No. Tak hraj ještě. Tak jo, tak teď tu chvíli vydržím. Nechtít. Beru tohle. Tak jeď. Jeď, šrábotko. Jdeme pořádný drift. Pojď na pořádný drift. To je pořádný drift. Nějaký pořádný drift. Tak pojď. Tak. Jedem. Pojeď. Hej, tady bych to asi ukončil. Tak se zabiješ, tak já si sedu, budu ještě jedno kolo. Já nevím, jestli ti to půjde na YouTube. Proč? Protože on mě to nechce pustit přes 15 minut. No, 15 minut ještě nenatáčíme. Ale jsi nedivil. To pokak. Vypomeň. Když budeme končit. Kolik je vůbec hodin? Nevím. Myslím, že je ti to Půl jedno. 8 asi. Cože? Tak to už budeme sedět domů. 3/4 na 8 skoro.
Vážně. Jo. Kinga. Nebo 7. 19:36. Tak to asi půjdeme. Takže čus. Čus a uvidíme se u dalšího videa, možná si můžu točit, nebo ne, nevím. Jo, určitě jo. Čus.